Tramvaje na Nuselském mosti jsou ještě trošku problém kvůli šířce, ano, ale nicméně, prosím vás, já bych chtěl tady vyjádřit velkou radost nad tím, že tady dochází ke shodě a já se jenom připojím k tomu, že by severojižní magistrála měla být dvoupruhová v každém směru, a v oblasti Národního muzea bychom byli rádi, kdyby vedla za muzeem v tunelu. Mluvím o té krátké variantě, nikoli o té dlouhé, jak jsme byli poměrně nedávno na střední jednou ze stran. O té dlouhé za 12 miliard jsme nikdy neuvažovali. Ta krátká varianta, která by připojila Národní muzeum k Václavskému a Vinohrady plus zavedení tramvají se nám zdá jako výborná součást toho řešení. Nicméně, prosím vás, a teď se otáčím tedy na své kolegy, vraťme se na zem. Ano, my nemůžeme dnes přijít a zavřít jeden pruh na magistrále. Já vám hned řeknu proč, protože jak jste správně, nebo jak tady všichni správně říkáme, je to opravdu cílová nebo zdrojová doprava to centrum. Je to dokonce podle mého názoru a podle toho, co já vím, mnohem víc než 80%, je to nějakých 95% je ta cílová, prostě jsou to zanedbatelná procenta. Ta otevřená západní větev opravdu té magistrále ulehčí v řádu tisíce, dvou tisíc, ze 100 tisíc, které potom jedou aut. To znamená, aby my jsme mohli zúžit oblast, kam potřebuje 50 tisíc lidí, tam bydlí, 220 tisíc lidí tam pracuje a 300 tisíc studentů tam studuje, tak nemůžete, prosím vás, těm lidem jako říct a nejezděte. Oni se musí někam přesunout kam se přesunou? Na přetížené Cčko. Teď už tam nemůže nikdo jet. Přesednou na Park and Ride, kde jsou? Na chodově, na Cčku. To znamená, prosím vás, to je komplexní problém, který my tady nemůžeme teď odmávnout ze zadních řad zastupitelstva, jako zruš. Tam to zlepšíme, Légerova bude jásat a všichni zapláčeme. Navíc je to politicky absolutně neustojitelný krok, protože nás 500 tisíc Pražanů, které tam, kteří se tam potřebují dostat. Já neříkám, že tam musí dojet automobilovou dopravou, ale musí se tam prostě dostat tak nás ušlapou a ušlapou nás a naprosto oprávněně a já budu v čele těch toho průvodu, ano. Takže řešení, ano, já maximálně souhlasím ve chvíli otevření to je, to je, západní části, ale je potřeba do té doby, je potřeba honem začít dělat záchytná parkoviště, je potřeba opravdu v případě, že se utlumí ten provoz, ale začal by se třeba i ten tunel dělat, tak opravdu pruh pro autobusy bude úplně nezbytný, ano. A tady tato opatření musí být natolik perfektně vypočítaná, aby prostě 12.12. 12. se řeklo tak a teď nastavá změna a snad to Praha vydrží, ale prosím vás, nedělejme si teďka tady iluze o tom, že přijdeme, zavřeme dva pruhy a budeme jásat. To je leš.